Tak. Na zábavu. Čau lidi, já vás vítám u Blade and Sorcery s Dishonored tématikou. Ano, jak už jste si mohli všimnout, má na sobě Korvův převlek, Korvovu masku, která na mě nějakým zázrakem není vidět, ale můžu si ji na sebe dát, ale proč ne? Meč, kuše, spely, prostě fakticky úplně všechno. A abych dodal efekt do toho kombatu, tak několik dní mi trvalo, než jsem to začal točit, protože jsem se potřeboval naučit to prohazování mečů, takže se fakticky máte na co těšit. Budeme procházet dneska dungeon, to je nejdelší, na nejtěžší obtížnosti. Ale pokud mě neznáte, moje jméno je Egon VR a... Je na čase natrhnout pár prdelí. Tak, máme problém hnedka na začátku, a to je to, že ten avatar Korva prostě nefunguje, ale mám tady dva spely z Dishonored. První, Domino. A druhý, normální Blink. Tak, Domino je ten linkovací spel, kdy v podstatě můžu takhle ukázat na jednoho, linknu ho s támhletím, tak to bychom měli, a teďkon můžeme velice krásně. Radši půjdeme dál, oni docela jako vnímají ty NPCčka, ne, že ne. Trošku mám zajímavou pózu, ale co se dá dělat? Tak. Jo, a to jsme se zbavili hnedka i tamhle toho. No není to super. Není to super. Tak. Teď tady je jeden do hajzlu. Pojď, máš štít, jo? Ale je ti k ničemu. Je ti úplně k ničemu, ochu. Tady bývá většinou další. Ale teď to vypadá dobře. To znamená, že tady máme jenom jednu hodně obrněnou typku. Jo, a pod ní hnedka někdo. To se mi moc nelíbí. Jo, Paráda. Paráda. Tak, máme i kuši samozřejmě. Mám tady klasický šípy a pak ty uspávací. Já asi dám přednost těm uspávacím. Přesně z tohohle toho důvodu, protože kolikrát jako netrefíte na poprvý, ale když už jako trefíte, nebo takhle nezabijete na poprvý, ale když už trefíte třeba ruku, tak je to prostě uspí. Ale není to prostě na celou dobu toho dungeonu, jo. Je to fakticky tak jako na půl minuty, víc ne. Což je škoda, ono by to určitě šlo i nějak jako poladit. Ale není moc potřeba, jako. Fakticky není moc velká potřeba doladit ty módy. Jo, tamhle máme. Ne, nečum sem. Nevím, proč tam takhle skáče, ale tak to je jedno. To je jedno. Tak. Tak. Dobrý. Jako tenhle ten meč, ten je úplně boží z toho Dishonored. Jo, teď bych rád viděl, ale jako cestu. Jo, dole. Tak jdeme dolů. Tak, tady snad nikdo nebude. Tak, použijeme levou ruku. Vypadá to, že dobrý. Co máme tady? Tady bude... Jo, tady nebude vůbec nic. Tak, trošku popoběhnem, by možná stačilo, protože tady někde choděj. A já teďko nevím, kudy to bude lepší. Já jsem tam někoho viděl. Jo, tam je jedna typka. Naštěstí
Oni nejsou úplně bystrý, jo? Nebo tak týpek. Jo, tak koukám, že jsou docela bystrý tyhle ty. To není moc dobrý. OK? No to ale neznamená, že ho nemůžu zkusit vzít takhle. Dej tam ta. No. Vememe tě klasicky, já si chci taky trošku zafajtit. Tak, trošku popojdem. Tak, máme jednu. Co ty? No? Uděláš něco. Tenhle ten štít si strč někam. Tak. Dobrý. Jo, tam dole byla asi slepá. Ne. Tak. Musíš být trošku rychlejší, vole, když chceš přežít. Tohle to není dobrý. Tyhle ty části fakticky jako nemám rád. Můžeme to zkusit hořejškem, ale nevíme, jestli nahoře... Já se ale nahoru podívám. Jo, tamhle máme jednu typku nejspíš jenom. Tak jo. Tak, někam tě uklidíme. Ještě kousek. Tak, uklidíme tě. Aspoň takhle. Aspoň něco teda, jo. Jo, tamhle. Ale ono to vypadá, že je možná jenom tamhle jedna. Wow. Tamhle další. Kde pak se skrývá? Tamhle. Blbý je, že oni jako mají docela jako věděj. Tak. To se divím, že to nikdo neslyšel. Wow. Dobrý, to jsem přesně chtěl. To jsem přesně chtěl. Tak. A má to za sebou. Teď tenhle ten sráč. Při mým štěstí zrovna teď kontio přijde. Tady je cesta. To je dobře. Wow. Nejseš moc rychlej. Moc chytrej hlavně. Tak. OK, to jsme prošli. Tak tam tu kuši neprostrčím. Takže kdyby bylo potřeba... Bude. Bude. Já s tím prostě neumím mířit. Ještě je to levačka. A jak tady není crosshair na to, tak je to fakticky hrozně těžký. Dobrý, tu jsem jí i odzbrojil. Nečekaně. Ale ne, tohle to velký otevřený prostranství. On je tady někdo nahoře, že jo? Vždycky je tady někdo nahoře. Přesně tak. Paráda. Tak. Teď jedna je tamhle. Co najdeme tady? Jo, tady je cesta. Jestli bych měl dávat bacha na to, co si přeju. Wow. Bude někdo tady. No. Tak. Wow. Tak to jsem přišel o svůj meč.
To jsem přišel o svůj meč. Wow. Hele, nic. No, takhle je to snažší, ne? Takhle je to snažší. Tak, to máme jednoho. A druhýho. Důležitý je umět si poradit. Nevyšlo to přesně podle plánu. To nebudu lhát. Plán byl jednak, že si mě vůbec nevšimnou. Ale... Jo, tady je jeden. No tak, z té druhé strany je to nic moc. No jo. Tak. Hej, týpek. A on se mě nějakým zázrakem všimnul. Idiot. Tohle to, že je nějaká těžká obtížnost, jo. To se mi nějak jako moc nezdá. To byla dobrá trefa na druhou stranu, to mi musíte uznat. Ale ne, většinou bývá tady takhle jeden, Archer. Že jo. Ne, tak ženská. Můžeš jí chytnout? Za krk, jo? Já jsem chtěl za helmu, ale jako očividně ta helma brání i tomu, abyste někoho grebli. Co tady? Wow, tady je netka jeden. Tak zpomalíme čas a půjdeme jí useknout hlavu. Tak to nevyšlo. Tak, a tady není nikdo. Dobrý. No jako useknout tu hlavu tímhletím mečíkem, to je spíš nůž, jo, je docela jako pěkně těžký. Tak. Docela jako kurevský těžký to je. Jo, tady hnedka máme jednu. My se podíváme trošku vejš. OK. Tady je blbý, že velice jednoduše se může spustit poplach. Jo, ona nějak čumí tamhle, ale teď je otázka, jak dlouho tam bude čumět. Moc dlouho ne, dobře. Tak jo. Tady není nikdo. Dobrý, to nahoře není nikdo další, jo. Bo nikdo vůbec. To jsem docela překvapený. Otázka je teďkon, kolik jich je dole? Jestli tam jsou jenom ty... Ne, nejsou tady jenom ty dva. Dobrá tady. To by mělo být vše teda. Tak jo. Tak. Máme tudle. Jo, tamhle máme týpka. A teď jde je ta typka. Děláme to dominem. Tak, vememe. Propojíme je pěkně. Tak, ona se mě teďkon vůbec nevšimne, ale chcípne stejně. Toho asi jenom podříznem, tohohletoho frajera. Tak a tamhle ta ženská, pod tý je taky. Ale to domino je dobrý, ono fakticky začalo i nějak jako fungovat. To není jako moc normální, že by fungovalo. Je někdo tamhle? To je jako docela dobrá otázka. Jo, je. Teď je ale hodně důležitý, aby se ne, on se otočí. On se otočí a nesmí se spustit poplach, protože... Protože jsou fakt jako drsný ty NPCčka tady. Po chvilce. Jo, ono se jich spawne 5,
ale přijde jich asi 20 jako ve finále, jo, takže to není jako moc příjemný. Já nevím, jestli to mám risknout, ale tak jo. Tak. Dobrý, neslyšíme rohy. Neslyšíme nikoho, že by troubil na roh. Protože tady je padací brána, to by nás zavřelo a spawnovali by se tady. To je krutý, že? To zní, jako by tam někdo chodil, nebo sebou nějak cuká nějaký tělo jenom. To si myslím, že je pravděpodobnější Blade & Sorcery. Tak to bylo ono, lidi. Pokud jste se bavili, tak určitě nezapomeňte dát odběr, like, sdílejte, komentujte, cokoliv, budu fakticky rád za všechno. A my si uvidíme příště u něčeho dalšího. Tak ještě jednou díky a mějte se. Čau.